V těch agvachalech je zvláštní energie. Indiáni teda věří, že ten duch, ta madre toho agvache je velice mocná bytost, nebo chcete-li vědomí energie. A když v rámci výcviku na šamana se odvážíte strávit po vypití ayahuasky noc v agvachalu, tak platíte za takového velkého borce tady. Tak Indiáni si toho velice považují, protože věří, že kdyby člověk nebyl čistého ducha, čistého srdce, tak ty bytosti, které žijí v tom agvachalu, by takového ayahuaskéra velice rychle odtud vyhnali pryč a k smrti by ho vyděsili. Ale moje zkušenosti teda z takto strávených nocí byly velice, velice krásné, velice příjemné a mohu říci ano, že skutečně jsem vnímal neobyčejné věci, chcete-li energie nebo přítomnost jakýchsi mocných, my bychom řekli, energeticko-informačních polí. Jo, v tom rozšířeném stavu vědomí, kdy se otevírají určité brány vnímání, tak člověk zřejmě dosáhne na určité informace, ke kterým běžně má uzavřený přístup. Šamani věří, že právě když takto strávíte v tom agvachalu tu noc, předtím teda popijete ayahuasku, aby se otevřely vaše brány vnímání do kořán, takže vám to přináší až nadlidskou sílu, až nadlidské schopnosti. Ten agvachal je pro Indiány jakoby symbolem nesmrtelnosti. Dalším vlastně také takovým zdrojem potravy pro Indiány a pro samozřejmě zvířata v pralese jsou také brouci nosatci, kterým se tady říká sury, respektive jejich teda velké tučné bílé larvy, které žijí právě v těch kmenech té palmy, agvache. Jak syrové, nebo pečené, nebo vařené, jsou tady pochoutkou, teda především pro Indiány. Je to brouk latinsky Rhynchoporus palmarum. Ty larvy jsou teda velice výživné. I z tohoto důvodu ty agvachaly jsou symbolem života. A je zajímavé, že i ty larvy těch brouků, nosatců, jsou považovány Indiány za léčivé, a jejich tuk je považován za léčivý prostředek. V čem je taky pro nás, jako pro Inka botaniku, ten plod té palmy Mauritia flexuosa zajímavý? Tady se odjakživa vědělo, že ty plody se dají použít také v léčbě rakoviny, ale pouze rakoviny dělohy. Ano, pouze u žen. A ženy mají prostě neskutečný benefit z této palmy a že dokážou odstraňovat cysty, dokážou odstraňovat nádory v oblasti ženských orgánů, orgánů reprodukce. A Indiánky je připravují tak, že vlastně nezralé plody se rozmačkají a velmi dlouho se pak vaří na mírném ohni a potom 3x, 4x denně ta Indiánka, která trpí tímto problémem, což šaman samozřejmě velice dobře dokáže poznat, nebo šamanka, tak potom to užívají tímto způsobem, tak asi deci, řekněme, té jakési husté tekutiny, která takto vzniká. Pokud uděláte extrakt, nebo chcete-li nějaký super extrakt, super koncentrovaný extrakt, který my děláme z tohoto plodu, té palmy agvache, no tak to funguje ještě lépe. Takže ty plody té palmy agvache jsou součástí i jednoho z našich protirakovinných protokolů, a týká se to teda, opakuju, pouze žen a pouze teda léčba rakoviny ženských orgánů reprodukce, kde se ukazuje, a ta zkušenost je tady obrovská v tomto smyslu, a šamani to potvrzují, šamanky specializované, protože jsou i specializovaní šamani, specializované šamanky, jako u nás jsou specializovaní lékaři na určité věci, tak nám potvrzují, že je to věc v tomto směru velice mocná. Je to dominantní druh ve zdejším ekosystému rozhodně. No a také do budoucna chceme přispět k tomu, aby se vysazovaly ty palmy agvache, protože jsou schopné jakoby rekultivovat zdevastované oblasti. Jo? Tam, kde džungle byla zdevastována, tak když vysadíte ty palmy agvache, tak se stávají jakýmsi zdrojem té nové džungle. Ano. Takže je to skutečně, jak říkají Indiáni, zdroj života. Já velice, velice doporučuji každé ženě, aby se seznámila s palmou agvache, jak to dávkovat. U dětí, ať už jsou to chlapci nebo dívky, tak řekněme od 2 let do 5 let lžička denně.
od 5 let do 10 let lžička až 2 lžičky denně. Chlapci teda v 10 letech musí přestat užívat to aguache a u dívek teda od 10 let, řekněme do 15, zase lžička, 2 lžičky denně a u dívek od 15 let a výš 2 lžičky denně. A v případě, že je žena oslabená tak či onak, psychicky nebo fyzicky 4 lžičky denně, v tom období třeba týden, 14 dní, v době před menstruací, v době menstruace 4 lžičky denně určitě. Když máte migrény, 4 lžičky denně. Pro kojící ženy 4 lžičky denně. V době vývoje plodu, v době těhotenství, taky si myslím ideálně 2 až 4 lžičky denně. Zjistíte, že skutečně to aguache má obrovskou sílu a že je to prostředek pro ženy doslova zázračný, že nejen tedy sformuje vaše tělo nádherným způsobem, ho sformuje, každý muž se za vámi otočí, jo? Nezapomene už nikdy na vaši postavu, ale je to prostředek, který nejen že vytváří krásu jakýmsi biomorfingem fytohormonálním, ale také teda udržuje ženské tělo v perfektním stavu, včetně vaší pleti, vašich vlasů, to všechno přece souvisí s hormonálními hladinami. A já bych strašně rád, aby se o tom dozvěděli všechny ženy, které jsou v přechodu. V době toho klimakteria zase doporučuju 2 až 4 lžičky denně a aby opravdu díky tomu aguache žádná z nich neonemocněla tou nepříjemnou chorobou, osteoporózou, kterou zbytečně onemocní spousty žen po celé této planetě v době klimakteria.